teďka vám natočím, jak se tady v průrvě usazuje zlato a zanedlouho vám ukážu, jak se tady vlastně v těch nánosových lůžiskách hrubé zlato. Tady vidíte dravou, schválně vám řeknu, třeba to bude opravdu někoho zajímat, je to Bojovský potok, je to vlastně plný ještě zbytků zlata po těžbě, takže toho zlata, tady když se podíváte po ty velký šutry, tak pod těma velkýma šutrama toho zlata je opravdu hodně. Tady jsou tyhle nánosové písky a v těch nánosových pískách, jak vidíte, tak vám pošlu video, kolik se tady toho vytěží. Takže jdu si do auta pro pánev a pro rejžovací misku a pak vám pošlu fotku, jo? Nebo fotku, video vám zase ukážu. Takže zatím vzduch, zdravím Honzíka a nasadou.